Ahoj, tohle je náš další projekt na obytňák. Jsme hodně rozpracovaní, takže je položená podlaha, ale teď je na ní papír, aby jsme to nezničili, když se nosíme jednotlivý díly ve stavbě. No, to ukážu odpředu. Mercedes Vario v Česku postavený jako minibus nebo nějaký takový ten příměstský bus. Jedna z prvních věcí, co se dělala, tak byla elektroinstalace. Roztahaly se kábly po celém busu. Ukážu to po jednotlivých částích. Cerbo, což je vlastně mozek celého Victronu. Kompletně ten systém mám postavený na Victronu. To vlastně ukazuje, nebo potom je k tomu vzdálený display a ukazuje to jednotlivý části celé té elektroinstalace, takže kolik je v bateriích ještě kapacity, kolik dávají soláry, kolik mám v nádržích vodu, včetně odpadní a tak dále. MPPT regulátor, kde vlastně ze soláru usměrňuje proud do baterií. Ty budou tady, jak jsou teďka položený. Jsou to dvě 230 Ah gelové baterky od Victronu. V autobusu bude 24 V systém, proto je tady balancer, aby se obě ty baterie vybíjely plus minus stejně. A vlastně se jedna neničila víc než druhá. Tady měníš napětí na 230 V a vedle je 24 V nabíječka. Tady vlastně je zásuvka zvenku, takže když budeme někde v kempu nebo na nějakém místě, kde je možnost se připojit na elektřinu, tak se připojíme, poteče to do nabíječky, z nabíječky to poteče do těchto baterií, až budou tyhle baterie nabitý, tak pod sedačkou jsou baterky na startování a vlastně na svícení a tak dále v busu. Takže jak budou nabity tyto, tak se začnou nabít tyhle dvě. Elektroinstalace je tady roztahaná v kaslících klimatizace, které jsme zachovali, akorát tady někde v těchto místech bude kuchyň a tady ty kaslíky asi uříznu, zakončím a udělá se tam vlastně odkládací prostor nad kuchyní. Odkládací prostor mám i tady nad místem řidiče. Teď vidíte rozebraný strop. Originál svícení zachovám, semka patří reproduktory a tady jsou průruchy ventilace. Jeden je tady, druhý je úplně vzadu. Co vidíte dole, originál topení autobusu, to jsme zachovali, bytě s tím malinko boj, protože tady bych ho potřeboval kratší, aby nezavazalo v koupelně. Jak jsem říkal, v těchto místech bude linka a pak bude koupelna. Může připravená lednice, to je to černé. A zatím záchod. Záchod je už na svém místě, lednice bude tady někde vedle toho Victronu. Mám otvírací okýnko. S tím, že okna jsou klasický dvojskla, jak máte na domě. Celý autobus je zateplený originál polystyrenem zvenku. Vlastně máte překlížku, pak je tam někde plechová vrstva, pak je polystyren a za polystyrenem už je jenom velká vrstva laminátu. Truma 5004 topení. Umístil jsem ho trošku nestandardně, že je na soklu. A přívod vzduchu je vyvedený tady do boku. Nechtěl jsem udělat díru do podlahy, protože nevím, co přesně v těch místech pod podlahou je. A nechtěl jsem zrovna trefit rám nebo nějaký vzduchojem a tak dále. Takže se dalo výš. Je tady výkus v podlaze, vlastně pak to bude vyvedený ten vzduch, aby foukal do prostoru na vrch. Ještě musím vyřešit komínek. Kterýhle výrobce se musí dát do stropu, což mě netěší, protože tady budu muset udělat nějaké takové harakiri a
a natáhnout ho zřejmě tady přes tu klimatizaci na vrch. Tady bude zásuvka, ještě tady bude předěl v té dětské posteli, aby děti, když budou sedět dole, tak si tam mohly odkládat hračky a nějaké drobnosti. Ještě kousek counu, protože chci ukázat, tady je originál okno autobusový. Takový to větrací, jak můžete otevřít předek, zadek a zajízdí vám vlastně fouká dovnitř. To zatím určitě zachovám, s tím, že už jsem ho upravil, aby šlo kompletně vysadit, tak když ho komplet vysadím, tak tady vznikne docela pěkný prostup na střechu, kde by měla být zahrádka, to nevím, jestli bude, doufám, že ano. A na zahrádce budou solární panely. Takže zatím to zůstává takhle, s tím, že jde kompletně vysadit, jde prolézt na střechu, anebo mít tady hodně světla a větrat. Hotovo máme dětskou postel, tady je vidět přívod plynu, tady ta trubka. To ještě přijde nějakým způsobem schovat, nemám to úplně vymyšlené. Dětská postel, žebřík, dneska jsem dodělal rošt. Obě jsou široké 80 cm, vrchní je dlouhá 2 metry, spodní je dlouhá 1,60 m. S tím, že tady budou matrace vysoký, tak teoreticky by se dalo chytnout stejnou výšku matrací a nohy si prostrčit udima, ale nepočítám, že děti brzo budou mít více jak 1,60 m, aby se tam nevešly a v té jejich velikosti už pak asi s námi nebudou chtít jezdit, to se uvidí. Vzadu je naše velká postel. Tady ještě další kastlík, odkládací prostor. Tady postel máme 2x1,60 m, bus je hodně široký, takže jsme tady ještě udělali nějaké odkládací místo. Ještě tam nejsou kryty, které tam potom uděláme. Dveře zachováme otvírací, vlastně když se otevřou, tak se bude dát pěkně koukat ven, sednout si třeba na postel, což se mi líbí, když zaparkuju někde u moře. A dále vlastně, když je otevřu, tak tady bude to veliký prostor na odkládání věcí. Tady tato strana ještě bude vlastně zabitá koupelnou, ale tady bude průchod ze předu, anebo se tam dají právě přes ty dveře dát nějaký dlouhý předměty, třeba líže a tak dále. Což máme takový čistý kufr a tady je plexisklo, to ještě přijde tady do té dětské postele, aby tam bylo světlo. Tak a tady tenhle prostor bude špinavá garáž, vlastně tady v těchto místech jsou 200 litrový nádrže na vodu. Tady vzadu bude 100 litrová nádrž na LPGčko, dojede se klasicky na benzinku, tam bude tankování, píchnu pistolu, natankuju, odjíždím, budu topit, ohřívat vodu a vařit na plyn. Šlo mi hlavně o to topení, protože topit naftou je za mě nesmysl, stojí to asi 5x víc než topit plynem. Tady už mám nataženou trubku na plyn, někde nad ní bude ještě natažená voda. A máme splachovací záchod, takže se bude splachovat záchod, bude se sprchovat a bude umývadlo vepředu. Jako je to jednoduchý, prostě na jedné stěně je kompletně celý rozvod vody v jedné lajně. No tak to je zatím vše. Dělám na tom týden, za týden se položila podlaha a udělal komplet ta vestavba, co tady je, chybí ta druhá strana, do které se chceme pustit do víkendu a uvidíme, jak rychle to půjde. Teďka nebude tolik už času, bohužel. Ale snad to jak povalí.